Dobrý den, mé jméno je Elena Gorolová a jsem z České republiky a již skoro 20 let bojuji za práva nedobrovolně sterilizovaných žen. Hello, my name is Elena Gorolová. I come from the Czech Republic and I have been fighting for the rights of women who have been sterilized without their informed consent for almost 20 years. Sama jsem jednou z nich. Jsem také Romka, stejně jako většina ostatních obětí protiprávní sterilizace. Tyto sterilizace byly ostatně motivovány právě záměrem regulovat počet dětí, lidí, které stát považoval za nežádoucí. I myself am one of these women. I am also Romani, just like most of the other victims of these illegal sterilizations. These sterilizations were motivated by an intention to regulate the number of children being born to people whom the state considered undesirable. Ženy, které se staly obětmi těchto praktik, již mají kořeny hluboko v totalitě. Bojovaly dlouhé roky za spravedlnost. Mnoho z nich je dnes v pokročilém věku a v křehkém zdravotním stavu. The women who have been targeted by these practices, which are deeply rooted in the totalitarian era, have fought for justice for many long years. Many of them today are of an advanced age and in fragile health. Jako oběti se však před těmi 18 lety spojili, založili jsme spolek žen obětí protiprávní sterilizace a společnými silami jsme vedli boj za odškodnění. Některé ženy se snažily bránit soudně, ale během let se změnila soudní praxe. V České republice ohledně promlčení nemajetkové újmy a není již možné na soudní odškodnění dosáhnout, neboť nárok se promlčuje již po 3 letech. We came together as victims 18 years ago and established the informal group of women harmed by forced sterilization, and through our common efforts we fought for compensation. Some women also sued in court, but over the years judicial practice in the Czech Republic changed with regard to the statutes of limitations on non-pecuniary harms, and it became impossible for most of us to achieve compensation through the courts, as the entitlement to such compensation now expires 3 years after the harm is committed. Problematikou protiprávních sterilizací se zabývá již ombudsman v roce 2005, kde shledal porušení práv a jiné případy byly až u Evropského soudu pro lidské práva. Přesto Česká republice trvalo dalších 16 let přijmout zákon o odškodnění. The issue of illegal sterilizations was reviewed by the Czech ombudsman in 2005 when he found that our rights had been violated, and other cases have made it all the way to the European Court of Human Rights. Despite this fact, it took the Czech Republic another 16 years to adopt a compensation law. Před rokem se nám po téměř 20letém boji podařilo díky domácím a mezinárodním lidskoprávním organizacím ve spolupráci s mezinárodními tělesy jako OSN a Rada Evropy prosadit zákon, díky kterému má český stát odškodnit oběti nedobrovolných sterilizací, které se děly na území české od roku 1966 do roku 2012. Tento zákrok byl schválen a podporu napříč demokratickým politickým spektrem. 1 year ago, after almost 20 years of struggle and thanks to domestic and international human rights organizations in collaboration with human rights bodies such as the United Nations and the Council of Europe, we managed to push through a law thanks to which the Czech state must compensate the victims of illegal sterilizations performed on Czech territory between 1966 and 2012. This law was adopted with support across the democratic political spectrum. Po jeho schválení mezi obětmi převládlo nadšení, radost a úleva, že je dobojováno. To jsme ale ještě nevěděli, že dobojováno není. After the law was adopted, the victims were enthusiastic, happy, and relieved to have won the fight. What we did not yet know was that the fight was not yet over. V lednu jsme ve spolupráci 2 neziskových organizací Vzájemné soužití a Liga lidských práv zahájili činnost Centra pro oběti nedobrovolné sterilizace. V rámci tohoto centra ženám pomáháme sepsat a podat žádost a taky jim pomáháme s případným odvoláním a navázali jsme spolupráci i s pro bono advokáty, kteří jsou ochotní pomoci se soudním řízením. Centrum pro oběti nedobrovolné sterilizace mohly vzniknout díky podpoře z norských fondů. In January, in collaboration with 2 nonprofits, the Human Rights League and Life Together, we launched the work of the Center for the Victims of Involuntary Sterilizations. As part of this center, we aid women with writing and filing their applications, and we also assist them with filing appeals. We've begun collaborations with pro bono attorneys who are willing to help us with court proceedings as well. The center was able to come about thanks to support from Norway grants. Zákon je účinný již více než půl roku a již více než 300 žen požádalo o odškodnění. Na odškodnění jich zatím dosáhlo kolem 80. The law has been in effect for more than half a year now, and already more than 300 women have applied for compensation. So far, just about 80 of them have been awarded compensation. Mé samotné
Ještě o žádosti ani nerozhodli, ačkoliv jsem již podala již v dubnu a zákon ukládá dvouměsíční lhůtu po rozhodnutí. Ozvaly se mi i ženy, které podali žádost již v lednu, že ještě nemají rozhodnutí. My own application has yet to be decided, even though I filed it in April, and the law requires the decision to be made within 2 months. Women have contacted me who filed their applications in January and who have yet to receive a decision. Nedodržování této lhůty je ale jenom jedním z problémů, ačkoliv záměrem zákona je odškodnit oběti z celého období od roku 1996 do roku 2012. České ministerstvo zdravotnictví neuznává jiné důkazy než zdravotnickou dokumentaci. Failure to meet these deadlines is just one problem, though. While the intention of this law is to compensate victims to whom this happened between 1966 and 2012, the Czech Health Ministry so far has failed to recognize any evidence of these harms other than medical records. Ta je ale u mnohých žen skartována nebo zničena. V některých případech je dokonce skartování protizákonně. Takové případy nechce ministerstvo posuzovat a my nevíme, co bude dál. For many of these women, their medical records have either become somehow damaged or have been officially shredded, and in some cases they have even been shredded unlawfully. The ministry does not want to adjudicate such cases, and we do not know what will happen next with regard to compensating these victims. Nelíbí se nám přístup ministerstva zdravotnictví, protože na začátku bylo řečeno něco úplně jiného. Ministerstvo přece ví, že mnohé z důkazů, že sterilizace proběhla, byly zničeny. We disagree with the approach being taken by the ministry towards such cases because in the beginning of our negotiations with them about this law, the position they took was absolutely different. The ministry knows, after all, that much of the evidence of the sterilizations having been performed has already been destroyed. Doufali jsme, protože ministerstvu bude stačit i potvrzení, že dokumentace těchto obětí byla skartovaná. Jako občanská společnost jsme ministru zdravotnictví zaslali otevřený dopis, ve kterém jsme apelovali, aby ministerstvo zdravotnictví vyřešilo především tyto dva problémy: nedodržování lhůty a nepřijímání jiných důkazů. We hoped that the ministry would be able to somehow work with these confirmations that the documentation had been shredded, and as members of civil society, together with many allies, we sent an open letter to the health minister calling on the ministry to resolve these two problems first and foremost: the failure to meet the legally prescribed deadline and the failure to accept other kinds of evidence that the sterilization happened without the patient's informed consent. Na tento dopis minister ani ministerstvo nijak nereagovali. Ministerstvo zdravotnictví nekomunikuje prakticky s nikým, ani s občanskou společností, ani se žadatelkami, které jsou z celého procesu jen v nejistotě a stresu. Neither the minister himself nor the ministry has responded to our letter. The ministry communicates with almost nobody about these cases, not with members of civil society and not with the applicants, who remain in a position of stress and uncertainty throughout this entire process. Zároveň je dnes ombudsmanem člověk, jehož jednání nekoresponduje s tím, jak by měl jeho úřad rozhodovat a pomáhat lidem. Dokonce z jeho úst zazněly i výroky na hraně rasismu. Nelze tedy očekávat, že by oběti nedobrovolné sterilizace nalezly zastání zde. Zbývá tedy pouze soudní cesta. We also face a circumstance in which the current holder of the office of the ombudsman is not a person whose behavior corresponds to how that office is meant to make decisions or aid people in their negotiations with the state. Remarks bordering on racism have been made by him more than once. It cannot therefore be anticipated that the forced sterilization victims will be able to count on him to back them up, and that means the only thing left is for these women to sue. Chci vám říct alespoň v krátkosti příběh jedné ze žadatelek, kterým jsme pomohli žádost podat, abych ilustrovala, jakým způsobem nyní rozhodování probíhá. Ministerstvo zdravotnictví této žadatelce žádost zamítlo, ačkoliv doložila svou zdravotnickou dokumentaci. Ženě byl zákrok provedený již v roce 1979 a zároveň v nemocnici, která už neexistuje. I would like to briefly tell you the story of one such woman whom we aided with applying for compensation so I can illustrate how the decision making at the ministry is currently happening. The health ministry has rejected her application, even though she provided her medical records to them. She was sterilized in 1979 at a hospital that no longer exists. Ačkoliv sama svou dokumentaci měla a ministerstvo ji zaslala, originál již neexistuje a byl skartován, protože skartační lhůta činí 40 let. Ministerstvo zdravotnictví ve rozhodnutí říká, že nemůže vědět, jestli v její zdravotnické dokumentace některé listiny nechybí, tudíž jej nelze považovat za dostatečný důkaz. While the woman had long held on to copies of her medical records and provided them to the ministry, the originals no longer exist because they were shredded after being kept on hand for 40 years as required by law.
In its decision, the ministry says it cannot know whether something is or is not missing from the copies of the medical records she has submitted, and that therefore they cannot be considered sufficient evidence. Ministerstvo tady nepřímo obvinuje žadatelku z manipulace s důkazy a lží. Takový přístup žadatelkám je samozřejmě velmi bolestivý a nedůstojný. I odvolání k ministru zdravotnictví bylo v tomto případě bohužel zamítnuto a žadatelka tak bude muset pokračovat soudní cestou, která je vždy zdlouhavá, nákladná a náročná. The ministry is indirectly accusing this applicant of manipulating the evidence she is providing and of deception. Such an approach toward an applicant is naturally quite harmful and undignified. Her appeal to the health minister was unfortunately rejected, and she will have to continue to seek compensation through the courts, a process that is always arduous, costly, and protracted. Závěrem chci říct především toto. My jako oběti shledáváme celou situaci jako bolestivou a jsme nuceni znovu otvírat své traumata. Doufali jsme, že schválením zákona jsme již dosáhli spravedlnosti. In closing, I would like to say this most of all. We, the victims, find this entire situation painful, and we are being forced to relive our trauma once more. We had hoped that with the adoption of this law, we would have achieved justice for all of us. Bohužel tomu tak není a my musíme i nadále pokračovat v veřejném vystupování, kontaktu s médií a pořád protesty. Chci taky vyjádřit hluboké zklamání z přístupu ministerstva zdravotnictví a z toho, jakým způsobem zachází se zákonem, který by měl být nápravou nespravedlivého zacházení a poškozování lidských práv ze strany státu. Místo toho jsou oběti znovu traumatizované a mnoho z nich na odškodnění nedosáhne. Unfortunately, that is not the case, and we have to continue to appear in public, to contact the media, and to organize protests so we can be heard. I would like to express my deep disappointment over the approach being taken by the health ministry and over the way it is handling this law, which was meant to be a remedy for the fact that the state has treated us unjustly and violated our human rights. Instead, the victims are re-traumatized and many of them will never be compensated. Naše práce ještě není u konce, ale máme stále naději. Chci dodat odvahu všem obětem protiprávních sterilizací i v jiných státech, kde tato praxe probíhala a které se staly ze svou minulosti nevypořádali. Bojujte za svou věc a spravedlnost. Je nutné, aby demokratické státy dodržovaly lidské práva a vyrovnaly se ze svou minulosti a aby byla taková závažná porušení lidských práv odškodněna a nenapravena. Our work is not over yet. Napravena, tak. Our work is not over yet, but we still have hope. I want to encourage all victims of forced sterilizations in other states where this has happened and where this past has not yet been dealt with properly. Fight for your cause and for justice. Democratic states have to uphold human rights and come to terms with the past, and these serious human rights violations must be compensated and redressed. Chtěla bych moc poděkovat, že jste nás pozvali a je mi velice líto, že musím sdělovat tyto věci, které vlastně nefungují v České republice jako ministerstvo zdravotnictví, protože naše ženy velmi trpí tím, že už si prošly sterilizaci a trpí tím, jak vlastně ministerstvo teď s nima zachází. Thank you very much for inviting us to speak here. I deeply regret that I have to bring you this news about the way the process is being handled in the Czech Republic, because our women suffered enough already with being sterilized without their informed consent, and now they're suffering again with the way that the ministry is administering the compensation process. Thank you.